A je to GG? A to je good game, takže první hru v našem grand finále si odnáší úspěšně Rines. No, a jako prvních 10-15 minut to vypadalo docela vyrovnaně a zajímavě, akorát, že potom Hippos se rozhodli, že budou farmit a víš co, tohle je asi hra, v který nikdo Erines neporazí. Neporazí. Zní to jako, že to máte hrozně jasně daný, takže abyste udělali fairu svým budoucím nepřátelům ve finále, můžete jim něco doporučit, aby to nebylo fakt one-sided? Ne, no, tak měli přijet v jiné sestavě, no. Excuse me, the fuck did you just say? To jsou bolzy pleje s obou stran, oni ho baitujou, nakonec si ho vybere, ale pořád 4 hrdinové naživu, Skyrat se vrací zpátky, on věděl, že má ten vibe, počítal s tím, ovce na Mambosovi a to znamená, že my uvidíme přeci jenom BO3 dneska. A je tak to GG? To byl neuvěřitelný výkon ze strany Hippos teďka. Každopádně pojďme se teda věnovat té finálové hře, protože teď už jak kluci říkali, je to skutečně finále. Aspoň dvě pacičky. Dobrá, právě. Sehnej, dostane sám strach na hlavu, tohle přežije teda, ještě jedna packa tam chyla. Dobře, ale Hajadlo. Vázanej, bum, dává ještě karbanátek a z tohohle by se Supreme neměl dostat. Jak ne, na minu chyte zase tu linu, karbanátek na hlavě společně s tím Sunstrikem. Supreme dostává trochu kranechovou medicínu, jak bych to tak nazval, tyjo. A je to taková, tyjo, meluzinština, no. Píčo, co tady dělá, vole? Týpek připravený na nevím co úplně. No, netrefili Sunstrike, ale neměl by být potřeba, protože tam doběhla Ursa, takže to dopadne dobře. Teď pozor, Supreme counter iniciuje na Booma, ten si dá okamžitě invis a žonglování s kolema dopadlo úspěšně. Oh my god, účko vyhozený ještě. Účko od Kentaura, hej, proč tam nebyl žádný follow-up, proč tam nehodili toho golema na to? Teď spadl teprve golem, ale to už oni umírají, tyjo, tenhle ten fight. Hej, oni to normálně prohrajou, tyjo. Já bych dal ještě prostor Breezymu, protože podle mě pro CZ scénu zatím seš taková jako trošku neznámá, nová jako tvář u nás, to se týče turnajové scény, tohle to je první lanka, jestli se nebude to? Jo, je to první lanka. Ne, tak měli přijet v jiné sestavě, no. Teda tornádo chytilo hlavně tu linu. Hej, Alisa pokračuje dál. Tohle to OMPčko netrefilo tu linu, takže a může být Spiro a pokračuje dál. Bane těžce rozhání, ten ji dává teda spanking a když jde ten Bane, tak Kuhn tam přišel dávat těžký spanking. Teďka Mambos by se měl teda postarat o tohleto vykonění. No dobře, beru zpátky. Vykonění se asi nebude pořádat. Jo. Jo, sehny ten tam naportil už teda po druhý, už jednou tam stínu umřít, ale... Skočil pro toho Vogra, to vypadá zajímavě, neměl dost damage na to, aby ho típnul. Mambos se o to postará. Takže přeci jenom nakonec Erines budou slavit úspěch a pozabíjí několik hrdinů na straně Hippos, což teďka teoreticky by mohl koupit toho Roshana. Otázka je, jestli oni jsou schopni ho vybojovat. Jako oni nemají manu, ale Erines. Nebo minimálně Supreme a Mambos. Ne, jako jo, no. Už se buybacku, já jdu tam, skočil tam ty kuj, tak to si děláš legraci, tohle. Tohle se nemělo dostat na obrazovky, ne před 10. hodinou. Ok, Axe, jsi raný, digi. To bej v týhle situace. Uf. Karbanátek na hlavu bude? Hej, okay. Teď to bude možná nějaký Comedy Central. Dobrý byl ten druhý Eul. Hej, hnedka zrušili to účko od Vayna, dobrá furska. Ještě je tam ten Eul a Glimmerkeep a oni se snaží zachránit Suprema. Suprem dokonce se zastavil na místě. Jasný. Já to vypadalo ještě předtím, než ho dostali z toho, tak teď už je to jedno. Prostě se jim povedlo zabít stejně. Jo. Axe zkouší iniciovat, chtěli jenom tu Maidenu. Já nevím, jestli do tohohle se úplně jakhle chtěli prát, ale zkoušej to. Ne, Ursa zase šla pro Supreme a okamžitě ho vyřadila z toho boje. Kataklizem! No, to je více méně rejpování zase. Já vím. Okay. Kůň někoho objevil, ale neví koho. Teďka je Axe zase v té blbý pozici, protože nemůže chytit ty důležitý hrdiny. Můžel se, hned se vykupuje zpátky, tak zabijou někoho, tyjo, aspoň toho Bane'a, ne, ono Mambos ani neposkočil. To se týče turnajové scény, tohle to je první lanka, jestli se nebude to? Jo, je to první lanka. Tyjo, teď se musí všichni stahovat, Supreme umře, ten nevím, jestli má buyback, nemá buyback, takže
mu bránit ve čtvrtě sednou toho Korka. Ursa má fakt málo, ale má ten sír a samozřejmě, že si ho stihne dát, takže ani tenhle ten kill si neuzmou a tohle začíná být GG pro ně, protože 90 vteřin tohle Erines ve dvou neubrání. I když Ursa umře, tak umře, nice. Aspoň, že tenhle jeden kill ještě si odnesl. Boom, ale potřebuji aspoň zabít, hezký chainy tam přišly. Jo, ale Mambos teď tam docela ulevilo, ale jim to trvá hrozně dlouho, než někoho zabijou a začnou si získávat výhodu na tom. Jak tohle budeš iniciovat? Ne, ta Lina nesmí umřít, kataklizm jedna, Lina down. Akce vepředu, rozežraný. Oni se chtějí prát, ale no, jedny akce padly, teďka se jdou prát, je tam teda Úžky zase na to. Na Mambosa tentokrát konečně kůň popnul Účko a všichni čtyři se nahrnuli dopředu. Podívej se, co s nima dělají, tohle je GG a... Je to GG! Právě, že my přeci jenom máme našeho vítěze, takže... Vítězem naší Samsung Dota League se stává tedy tým Hypomaniacs. Tak měli přijet v jiné sestavě, no. 100% winrate, breezy, po mé levici. Nebudu vám hát, kluci, ale... Když jsem viděl tu menstu, už v té minulé hře, tak jsem si vzpomněl, když jsme měli tady kluky z RNS na panelu, který vyloženě čišili radostí a měli pocit, že to mají všechno v kapse a little day knows. Bohužel úplně jim to nevyšlo, nicméně